Zdeněk Břouska zbořil. Výborný kamarád, výborný muzikant. Je tomu spoustu let zpátky, co nás opustil do muzikantského nebe kvůli takové nemilé nemoci. My na něj každý rok vzpomínáme a dneska je osmý vzpomínkový večer na něj tady v klubu Batiska ve Žďáře nad Sázavou. Bude tady dneska hrát bar rock, skupina Exit a skupina Fuga. S těma všema on měl co dočinění a nejen s nima. Jak jsem říkal, byl to výborný kamarád a hlavně výborný muzikant. Tím zdravím Zdenka tam nahoru a Zdenku, pojď se s náma na to podívat. Ti všichni, co tam jsou vevnitř, přišli kvůli tobě a za tebou. Barel Rock a Bobřa. Hele, Bobřo, čověče, jsme tady na vzpomínkové akci, jako co se týče Břousky, což je super, je to už několikátej ročník, chodí čím dál tím víc lidí, máte na něj určitě dobrý vzpomínky. To samozřejmě máme, že Zdenda, řečený Břouska, byl výborný kamarád, výborný muzikant, výborný bubeník a naprosto spolehlivý člověk, takže jako ano, rádi na něj vzpomínám. Já ještě musím prásknout jednu věc, my už jsme tenhle rozhovor natáčeli jednou, kdežto tady ti hoši z této televize to nějak nezvládli a ten byl mnohem lepší, ten původní rozhovor, jo? Takže teďka už prostě je to taková jenom slabota a odvar, ale ano, na Břousku vzpomínáme hrozně rádi. No tak já jakožto ještě klasicky vzdělaný jedinec v češtině jsem říkal, ano, já jsem bořil, vy nedokonavý a Zdenda je zbořil, čili vy dokonavý. Jinak jsme se představovali přes dívkami, nebo respektive anglickým překladem našich příjmení, takže já jsem byl John Destruction a on byl Zdenito Finito Destruction. Zdravím tady Ráďu Píbila z Exitu a on toho prošmul dost, jako, a rád, velmi, velmi rád přišel zahrát pro Břousku a vlastně na něj zazpomínal teď. Určitě, je to osmý ročník, pokud se nemýlím, a jsem strašně rád, že to funguje, že jsme tady zase. No v podstatě, jako si připomínáme to výročí. To je asi pěkně řečeno. No takže nejen Fuga, ale i hlavní kapitán, bizman Radek Prodala Zlíčka přišel dneska za Břouskou ho pozdravit a protože má hroznýho zvučení, tak prostě hele, pozdrav Břousku nebo já nevím, jo, prostě. No co mám říct, Zdeněk byl náš velký kamarád a je tato akce hlavně pro něj dělaná, no, co jinýho. No, hlavně je potřeba říct, že Lázně vždycky ve Zdenkovi měl jaksi obraz tom, že Zdenkovi hrozně rychle rostly vlasy, jo, a tady Radkovi ne. Jak jsem říkal, je tady spoustu kapel, spoustu lidí, kteří s Zdenkem hráli, nebo hrál Zdenek s nima. Tamhle třeba vlevo, mrkni vlevo, jo, tam je Míra, jo. Tady, klidně to švenky, to je Zbindě, jo, Zbindě a ty tam, Zbindě,
Ahoj! Nazdar, hochu!